Freestyle motokrosový jezdec, mistr světa 2010 a dakarský závodník Libor Podmol, hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Se začátkem roku jste těžce havaroval v první etapě a musel jste kvůli zranění odstoupit z Rally Dakar. Zažil jste horší vstup do nového roku? A, a, asi ne. A, ono vlastně, jak člověk závodí, tak jsem si ani úplně neuvědomoval, že je prvního první až na tý až, až, v, ne, až v nemocnici, ale Určitě ne, asi no. Takovou letlamu jsem prvního první ještě nehodil. Ano. Máte prasklý hrudní obratel, zlomená tři hrudní žebra. Jak to, že neležíte? Uh, tak já ležet úplně nemusím, aspoň co říkali doktory Sahucký. A tak samozřejmě reli Dakar se jede uh, a... Já jsem po, potře, považuji tak jako za důležité ty partnery, lidi, kterými věří, si jim nějak ukázat a, a, a i když nezávodím, tak je nějak reprezentovat. Bolesti nemáte? Tak jaké mám menší bolesti, tak jak člověk má, když má ruplý tři žebra, mm -hmm, tak když ano. si kýchne, tak to necítí. Takže nekýchat. <laughs> pádu jste překonal 26G. Byl jste pět minut v bezvědomí. Nakonec jste ale stejně dojel do cíle první etapy. Proč jste nezmáčkl červené tlačítko a nepřivolal si vrtulník? Mm, popravdě, když jsem o tom zpětně přemýšlel, tak kdyby se mi ta situace stala znovu v životě, tak už bych se omáčknul. Ale v tu chvíli... Já jsem vlastně spal, jo, tak byl takový ještě i zvláštní. já si pamatuju, že jsem mi zdál sen takový jako. V tom bezvědomí. V příjemný, teplý, byl jsem někde jako u oceánu a úplně takový ten sen, z kterého se člověku nechce jako zbudit. A najednou jako jsem pořádně otevřel oči a tam stály dva chlápci v helmách. Říkám, ty od Dakar, tak to muselo být drána. No ale oni mi vlastně zvedli motorku, nějak tak mě na ní posadili, zeptali se mě, jestli jsem je v pohodě, tak já říkám, jo, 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 v pohodě, v pohodě, ale člověk je trošičku jako mimo smysly, pak jsem sednul na motorku a vyrazil za ním, protože já jsem viděl, že moje navigační přístroje jsou rozbitý z té rány a, a kdyby mi vlastně oni ujeli, tak bych ztratil kontakt s kýmkoliv, takže jsem měl hnedka, jak jsem se rozjel, tak jsem pocitoval nějakou píchavou úpolec v zádech a, ale dojel jsem do cíle té special stage, že to bylo 25 km, takže to se dalo. No dobře, ale pak jste jel další 200 na bivak? Ano, ano. To jsem pořád ještě věřil, že tak ono to je hrozně těžký se říct, jako uh, je to pryč, jako je to v háji. Musí z ten závod skončit, protože je tam měsíce nějaké přípravy. Ta uh, fyzická příprava, i kterou já jsem letos, tak byla jako asi nejdrsnější ze všech. Samozřejmě člověk se snaží neustále posouvat. A do toho to stojí nějakou kačku a, a prostě člověk nechce vypadnout první den. Takže já jsem z něj stále věřil, že to může být třeba nějak blbě vyhozený žebro, cokoliv. A věděl jsem, že když se dostanu do toho bivaku, tak tam je rengen a tam to budu vědět jasně. V tomto závodě jsou tuším povinné kombinézy s airbagem. Nenafoukl se? Uh... Já jsem žil v tom, že vlastně ten první den, že se nenafouknul, protože jsem, když jsem se vzbudil, tak vlastně ten, ta kombinace byla vyfouklá, což se normálně neděje. A, ale když jsem přijel vlastně do bivaku, do depa, tak jsem právě byl dost naštvaný na tu firmu, která se od ty airbagy stará. A oni ke mně přiběhli, že, že je odpálený, že, že jakoby bouknul. Říkám, ty jo, jo, kdy? No a pak jsem vlastně druhý den dostal data a díky tomu jsem se dozvěděl, že ten pád byl v 90 km rychlosti, jsem něco trefil, pak moje tělo letělo 74 km hodině, než se mu něco rozpláclo, bylo tam právě těch přetížených 26G, takže zaplať pámu, že tam ten airbag byl. Ale já jsem měl vlastně zkušenosti, že vždycky, když bouchnul airbag, tak zůstal nafouknutý do té doby, než já jsem se probral. Ale díky novým, vlastně nějakému novému softwaru, tak se po několika minutách ten airbag vyfoukne a a to já jsem celý prospal, takže mm -hmm. jsem si to nepamatoval. Podle pořadatelů mělo jít o rozjezdovou etapu. To výživné mělo přijít až později. A vy jste plánovali jet více hlavou, říkala jste před závodem. V 90 kilometrové rychlosti jste najel, podle všeho, na zapadlý kámen. Dá se tohle vůbec ovlivnit? Dá se to jet hlavou? <hým> uh, právě to je asi ten největší. Jako, já si neuvědomuji, že bych udělal nějakou jako, zásadní chybu. Jo. U těch třeba párů, co jsem v Dakaru zažil, tak jsem vždycky věděl, že to bylo buď přehnanou rychlostí nebo uh, uh, neskušeností, ale uh, tak samozřejmě to byla moje chyba. Já jsem tu motorku řídil já jsem přehlídnul ten kámen. Uh, já jsem se tam dotahoval nějakýho závodníka asi na vteřinu a půl nebo na dvě jsem se prostě podíval, kudy jede on. A to byl ten moment, kdy se tam prostě zjevil ten zapadlej kámen, jestli vůbec šel vidět a, a já, jsem, já jsem prostě jel. Bylo mi krásně, všechno se mi vedlo, žádná navigační chyba. A najednou na 325. kilometru, letím přes řidítka. Takže bylo to klasický rallyový high speed pád, no, který se, se stal mě, který se stal dalším jako spousty jezdcům i vlastně loňskýmu vítězovi. Jak to vypadá, když nejedete hlavou? Člověk jede víc, víc na hraně. Jo, já jsem třeba tu první etapu, já jsem říkal, pojďme hlavou pomalej, takže já jsem žádnou dunu neskočil dolů. Když se blížily kameny, když šly vidět, tak jsem zpomalil více, než bych zpomalil v nějakém pospíchacím módu. Připadal jsem si, že jdu opravdu jako bezpečně a pak najednou letím přes ty řídka, takže takový jako i pro mě s, s těžko uchopitelný. Já vždycky, když jsem třeba spadl nějakou freestylu nebo tak, tak mě vždycky pomáhalo se z toho dostat to, že jsem si vlastně přesně řekl, jakou chybu jsem udělal a už ji nebudu opakovat, ale tady tady vlastně nevím úplně, co, co jsem jako pohnul, no, prostě asi blbá náhoda. Takže ty, ty tři zlomený žebra jsou vlastně ještě dobrý výsledek. A to jsem si uvědomil až po, taky potom, jak jsem dostal vlastně ty, ty data, v jaké rychlosti to byly a tak a, a, a tyhle pády ve vysokých rychlostech to může panu Šeliak. Milí diváci, jsme moc rádi, že jste si pustili tento rozhovor. Celý je přístupný našim předplatitelům, kterými se můžete stát i vy. Podpořte naši práci a nezávislou žurnalistiku na www.podporujudvtv.cz. Děkujeme.